Rychleji! Dělejte! Pane řidiči, dělejte! Ano, paní Jilková, ano, ano. Rychleji! Šup! Dobrý den, paní Jilková, tady je plno. Neskoušejte na mě tuhle demagogii a koukejte mě okamžitě pustit. Že je teď? I když to nejsem, tak cítím, co cítíš skrz emoji. Emoji, skrz emoji. To snad není pravda. Co zase já ten Geomi? A dost. Ticho! Proč se zazádáme? Proč se zazádáme, ty a já? Proč se zazádáme, když všechno zvládáme? Ty tady pletete jabky s ruškama, to teda ne. Táhněte si zpátky do Lighthouse. A teď tu vedle sebe tady mám lektorku tance Lenku Šubrtovou. Ty jsi vlastně upustila od klasických tanců. Proč se věnuješ teda hlavně street dance? Já jsem neupustila od klasických tanců, já se pořád snažím věnovat všemu, co jde, jakoby všem možným stylům, který se zrovna ukáží na nové scéně, takže rozhodně jsem, to není o tom, že bych jako to úplně od toho upustila, ale spíš teďka mám radši tu fusion několika stylů, ale ráda se vždycky vracím, jak k moderně, tak k základům baletu, rozhodně to nikdy jakoby jen tak jako se toho nevzdám. Když srovnáš vlastně tvoji první ambroziádu a ambroziádu teď, tak jaký vidíš posun? Hodně velký. Když si vezmu první ambroziáda, tenkrát byly jenom vánoční ambroziády a letní ambroziády v Hradci. Takže to, jak se to neuvěřitelně rozšířilo, nejenom po České republice, ale i do Chorvatska. A já jsem za to strašně ráda, že tenhle ten koncept lidi baví děti a pořád to roste a pořád je víc a víc zájemců o to umění dělat, takže já z toho mám obrovskou radost. Vlastně v medailonku jsme se dozvěděli, že děláš choreografie k tanečním videoklipům, takže vlastně jaký se ti vybaví jako první nebo k jakému vlastně máš jako nejlepší vzpomínky? Jakoby ke každému z těch videoklipů mám nějakou speciální vzpomínku. Já vzpomínám na každé natáčení ráda a musím říct, že nesetkala jsem se zatím se vyloženě špatnou spoluprácí. Ať už režiséři, kameramani nebo samotná ta skupina se k nám vždycky chovali moc hezky. Největší srdcovka pro mě byly asi Majveli, Iluzionista. Byl to jeden jakoby z prvních a byl to vlastně i od kameramanky, která byla tady na Ambroziádě před těma několika lety, když to začínalo. A to byla taková srdcovka, protože ta písnička se mě dotkla, zároveň ta spolupráce byla moc příjemná. Tam jsem tenkrát vlastně dělala tu klasiku, to contemporary, takže to byla taková srdcovka i vzhledem k tomu, s jakými lidmi jsem spolupracovala, který mám moc ráda a ta kapela je skvělá. Tak jo, tak děkuju za rozhovor, měj se hezky, ať se ti daří. Ahoj. Teď tu tady mám vedle sebe Dana Horečného a moje první otázka je, jak jsi dozvěděl o Ambroziádě? O Ambroziádě jsem se dozvěděl od Domči Hrazdílkové, od naší hlavní vedoucí a vlastně všechno mi řekla ona a ona mě sem dotáhla. A jak dlouho už tady učíš? Jejda, od... Na takovýhle otázky on nemusí odpovídat. Správně. A já to musím možná zvládnout, dámy. Od roku 2019, takže třetí rok. Jak ses dostal k herectví? Já jsem to kdysi nějak tak jako zkoušel dělat nějaký legrácky a potom jsem řekl mámě, že chci být herec a ona mi za to nafackovala. Tak jsem si nějak uvědomil, že to bude asi cesta. Kdyby tady na Ambroziádě nebyl herecký ateliér, tak jaký bys učil? Já bych učil určitě muzikál. Proč ne mediálku? Protože já neumím držet tak dobře mikrofon jako vy. To je umění, no. Tak se měj hezky. Ahoj. Ahoj. Vítám vás u vlogu z dnešních minutek. A tohle je vlog, jak jdeme za Gránským. Pojďte za mnou. Plášo, seš ve vlogu. Mm.
zde také není. Jdeme dál. Petře, jaký máš pocit, že tady není Gránskej? Vzali jsme. Jdeme za filmovou dvojkou. Máme jej polovu. Jdeme za nimi. A tady vlevo je Mírova divoká zahrádka. A potom prosím to. Akce, máme informace, že už by mohlo být tady. Tak jdeme na to. Stop. Momentálně mi volaj. Prej je v muzikálu. Jdeme za nima. Týden. Jako pardon, ale David by si měl koupit hodinky. Bylo to napínavé? Ale zvládli jsme to. Jo! Milí diváci, děkujeme vám za shlédnutí dnešních minut. A nezapomeňte, že v minutách máte slovo. Pro více práce mediálního ateliéru sledujte stránku kronika.ambroziada.cz. Těšíme se příště.